Takže ahoj lidi, vítejte u pokračování tohoto dílu z Gamester Vegas. Takže ještě jsem si teďka říkal, že zajdeme na nějaké lodi se kouknout. Tohle pokračování tohoto dílu, jenom tady dáme GPS. To je docela jednoduché dát GPS. Tak dáme třeba sem. Dáme OK a jedeme. Tak jo, jedem. Takhle. Tak. To zacouváme. Nesmím s tím moc narazit, teda aby jako nevybouchlo auto. Takže dámy a pánové, nesmím s tím moc narazit, ale to pokračování dílu je hodně zajímavé. Kolikrát ještě vybouchnem? Mě zajímalo. Tak jo. Takže budeme pokračovat. Takhle krásně předjíždíme neči páni a do pedelky na homolky. Opravilo se, výborný, gratulation, ještě naštěstí měl na opravu, výborný, tak, kde se otočíme a jedeme dál. Lidi jedeme takhle krásně dál. Tady se takhle smekneme. Takhle. Tak. Jedeme ještě takhle. Tady začneme hledat loď. Takže vidíme. Výborný. A teď je tady největší pan, takhle někde větu. To se neměl dělat. To ten blbej trochu. A tak. Poutu ničeho. A tak. Takhle. Pojedeme takhle jak největší páni. Sráč. A teď tady někde. Rozpiju. Gizy. Tak. Já tady vědu mají do pěší zóny. Tak. Tak to jsem už krásně potopil. Hustý. Tak jo, takže už tady jdem hledat konečně loď. S kterou se tady trochu zařádíme a pokud nikdo nesedí, tak tady hnedka jednou vidím. To je teda bez sorry trošku pomalejší, ale to je asi jedno. Nastoupíme a jedeme. Ty vogo, to je rychlý. Ještě bych zkusil vodní skutr, ale ten se hůř čoruje, ale to je jedno. Takže jedeme. Zkusíme smyk. Hustý. Dvojitý smyk. Tak trošku projdeme z toho lodí. Tak jo, kde projdeme krásně město lodí. Hustý. Tak trochu ještě smykovat budeme a jedem. Až dojdeme. Ne, to jsem neměl dělat, to prčic, omluvím se na to podíku, dohaj. Devhaj, hoši, devhaj. Tak já rychle koupím to na opravu, tu blbost. Tak ještě mám nějaké maní, a doufám, že máme trošku maní. Ne, nemáme. To jsme v háji. Ty mají tu možnosti. Asi budeme se stavit za chvíli vyskočit. Pánové, budeme se chystat vyskočit, takže
Zkusíme to ještě před ty políky. Doufám, že nás ztratí dřív, než nám vybuchne. Ale zatím nás ztrácí, takže asi máme dost... výbor. Zkusím projet z toho hořící lodí ještě. Až dohoře musíme rychle hoši vyskočit. Takže je to hodně na velký hraně, ale třeba to dáme. Třeba to dáme, třeba taky ne. V pohodě. Tak jo. Takhle. Takhle jdeme. Tak. Tak to krásně nám. Bohu. Takže musíme hledat novou loď. Tady byla a ne. Ne, je tady hoši, je tady. Moje hořící lodička je tady, tak jedem. Zkusím pojedem. Ještě dá něco, doufám teda dáme pánové, že znova neodbouchneme něco, tak. Já jsem si říkal, že bychom mohli k té přehradě. Sorry, mám to chudýmu. Že bychom mohli k té přehradě, která je zde. Dobře, tak zde. A mohli bychom si tam jít pod náš skútr, co jsme tam v minulém díle nechali. Ještě trochu s ním zeskotačit. Takže jdeme k přehradě. Když takhle otočíme a jedeme. Tak jo. Když takhle pojedeme. Takhle. Výborný, stoupili jsme lidi a jdeme teďka nahoru. Kde máme ten skútr? Jsem nějakou čorku nepsal. Hoši, tu něco neštvo. Tady je náš miláček, skútr. Výborný, stojí tady. Ještě takhle od ní nastoupíme. Výborný. Trochu se ještě s ním projedeme. Kde to zadu dáme, hoši, a takhle pojedeme. Krásně. Krásně se nám zvedá na přední, dámy a pánové, výborné. Takhle a jedeme. Co jsme ještě mohli tady vyvízt? Já mám nápad, ale to je rozriflovat, takže to nechci. Možná to uděláme. Možná to uděláme. Ne, neuděláme. Říkal jsem si, že bychom ještě mohli trošku tady si pojezdit. Takže trochu ještě pojezdíme. Pak ještě něco budeme dělat. Takhle krásně jezdíme jako pilci v vozovce. Takhle. OK, takže asi tenhle. Takže OK, takže to by bylo asi z dnešní série všechno, že nezapomeňte dát like a odběr a čau, jinak tohle bude trošku zkrátnější, dohromady to má nějakých 30 minut, takže